Takže ahoj, já tě vítám u dalšího návodu na Giants Editor a Farming Simulator 22 a dneska se podíváme, jak použít skript na vytvoření deko. Takže jdeme na to. Tak, já už se tedy nacházím na své ploše. Tady jsem si opět připravil vlastně jakoby svoji prázdnou čistou mapu a tady Máme celý ten skript a vše potřebné k němu. Takže to si dáme třeba takhle doprava. Tak, no a nebudeme vlastně na nic čekat a půjdeme rovnou na to. My začneme tedy tím, že si označíme infolayer fruit density png. A dáme kopírovat. Půjdeme do své mapy, do data. Tak a sem dáme vložit. Jo? Tak, jako další krok si tady rozklikneme ty linky do skriptu na deko. Tak, musíte mít ale ten program Notepad++ Teďka si tady vemete přímo tohleto, takhle označíte a dáte kopírovat. Fajn. Teďka my půjdeme do své mapy a označíte takhle, dáte pravým a editovat pomocí notepadu. Tak fajn, půjdete sem do toho files, tak hnedka za to files, takhle kliknete, označíte to entrem, třeba třikrát entrem, jedna, dva, tři, jo a někam sem do prostředka, takhle, zase pravým, takhle a dáte vložit. Jo, trošku si to můžete to Takhle dejme tomu. Tak je to zarovnaný, takže OK. Tak jako další, tady akorát se překliknem v tom Notepad++. Zase sem. A vememe si tady tu poslední položku. Tady ten infolayer. Takže takhle to takhle celý vemem. Fajn. Dáme kopírovat. A půjdeme do své mapy. Teďka třeba klikneme takhle, to je fuk. Dáme vyhledávání CTRL F. OK. A napíšeme farmland. Dobrý. A dáme najít. Ale to je jenom jedno kliknutí, ale musíte ještě udělat další kliknutí, takže doporučuji dvakrát kliknout. Teďka teda jednou ale jinak dvakrát, jinak se nedostanete přímo sem a nevyhledávám to. Tak fajn, tady to zavřem. Teďka půjdeme dolů, a musíme to dát. Já to dávám, uh, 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 já to dávám přesně sem na tohleto. Hnedka pod to. Jo, takže placement collision generat. Jo, takže označím si tady ten soubor úplně na konci. Odznačím to, abych měl prostor tam hodit právě to, co jsme si teďka skopírovali. A dám akorát vložit. Jo, Fajn, takže tohle to bychom tam měli. Tak, když to tady takhle máme, tak dejte v tom programu Notepad++ hlavně uložit, takže ukládáme, takže teďka to můžeme všechno vykřížkovat, už to nebudeme teďka potřebovat, fajn. Jako další si půjdeme nastartovat svoji mapu, takže přes tady to žlutý map i3D zapneme mapu, klikneme dvakrát a počkáme, až se nám daná mapa načte. Tak, mapa se nám načetla, teďka akorát důležitá věc, tady máte konzoli, takže mrkněte si, jestli tam nemáte nějakou chybu, pakliže ano, tak to je celkem problém. Potom jedině doporučuji, kdyby tam byla chyba, tak všechno začít od znovu, tím pádem je samozřejmě vždycky dobrý, když máte prázdnou mapu, všechno si zálohovat, jo, a pak budete úplně v pohodě a můžete tak začít jakoby znova zase zkoušet a tak. Tak, fajn. Takže my tady máme tu konzoli, kdyby náhodou nevěděl někdo, jak tady zapnout v Giants editoru konzoli, půjdete tady do položky Window a tady dole máte konzole, jo, tu si pak můžete dát prostě jakoby kamkoliv, já si ji většinou a každý si ji nechává takhle dole, takhle si s ní potom můžete manipulovat, Jo, takže máme tady všechno. Takže tady to vypadá celkem v pohodě. My si to takhle minimalizujeme, aby jsme tady měli větší okno. Já se tady nahoru, nahoře překliknu akorát na tu modrou ikonu, na tu světle modrou ikonu. Tak, ono nám to takhle udělá, takovejhle ten. Tady máte foliač kreator. Hnedka pod tím tedy si dáme a já vám hnedka rovnou i ukážu, ty všechny tři varianty, jak to funguje. Takže jako první variantu si tam dáme gras, což je jakoby jenom tráva. Takže já si to takhle udělám, aby jsme na to tak nějak viděli. Je to jedno prostě, jo? takže jdeme na to. Takže takhle třeba. OK. Teďka tady vlevo dáme tam ten mix. Tak a zase třeba takhle. Fajn. A jako poslední si tam dáme les. Jo, takhle. Taky fajn. Tak, teďka si to hlavně dejte uložit přímo v tom Giants editoru. Tak, ukládáme. Zavřít. Tak, my půjdeme do naší mapy a do položky data, a tady si budeme muset najít přesně to, co jsme tam nakopírovali. Jo? Což znamená, tohle je přesně ono, to, co potřebujeme. Infolayer Fruit Density PNG. Takže my si to takhle krásně označíme a dáme delete. Tak, jako dalším půjdeme zpátky. Opět půjdeme do své mapy pomocí Notepad++ otevřem. To, co jsme teďka vymazali, si tady budeme muset najít a přepsat akorát ten daný soubor. Takže kde pak to je? Tak, už jsem to našel, takže to je přesně tohleto. Data, infoler, fruit, density, png. Jo? A my to PNGčko potřebujeme přepsat na GRLE. Takže takhle. Aby to bylo prostě takhle. Tak fajn. My dáme uložit. Fajn. Opět si půjdeme spustit naší mapu. Tak jsme v mapě. Super. Teď si ji akorát minimalizuju. A půjdeme přímo tam, kde máme ten skript a ty potřebné věci. Takže takhle. A klikněte sem, nebo jděte sem přímo na ten skript Deco. Tak, fajn. Tady si to označte jako všechno, takže dáme Ctrl A. Tím vybereme úplně všechno a dáme Ctrl C. Fajn. Tak, můžete vykřížkovat a půjdeme zpátky do naší mapy. Dáme tady nahoře tu modrou ikonu, světle modrou, zapneme. Teď půjdete opět dolů do toho farmland, jak je farmland. Tady si to rozkliknete a dáte si tam přesně to, ten foliáč kreator. Jo, a tady je vidět, že. Takže tady máme jakoby ty tři pozemky, dejme tomu. A na první máme tedy gras. To, co je bílý, tak to nám ukazuje, že to je ono. Potom tady máme ten mix, to je ten prostřední, a jako na třetím, to je ten les. Jo? Tak, takže co dál? My půjdeme nahoru do script a dáme create new script. Takže přidat nový script a napíšeme tady script deco dáme create, fajn, tady to se můžete zbavit samozřejmě, takhle odznačíme, abyste to měli prázdný, fajn, a teďka tam dáme to, co jsme si skopírovali předtím, takže dáme ctrl v, jo, a máme to tady ten skript celý, komplet, fajn, tak a teďka akorát jediný vlastně, co budeme potřebovat, tak je to, aby jsme tomu, jakoby tomu skriptu řekli, odkaď má jakoby číst, jo, takže potřebujeme jakoby tu danou cestu, aby to všechno fungovalo prostě dobře. Takže za tady to musíme dát tu cestu. Tak, ale kde to najdem? Fajn, v pohodě. Půjdeme tam, kde máme svoji mapu. Půjdeme do data. Tak. A teďka tady máte nahoře přesně tu danou svoji cestu. Na to kliknem dvakrát. Jo. Takhle si to odznačíte. Dáte kopírovat. Takže to je přesně naše cesta. Tady odsaď ze všeho to bude číst prostě. Tak fajn. Tak jako další. Akorát potřebujeme přehodit lomítka přímo, jak jsme měli tu cestu. A my si k tomu vememe třeba to items, takže půjdeme do items nebo i někam jinam můžete prostě hlavně do notepad++. Takže já půjdu třeba sem, dám si jakoby nový a tady dám vložit. Jo, my potřebujeme tyhle ty lomítka, jo, který jsou takhle, Dát uh, v obráceně, jo. Takže já bych to neřešil. Mám to takhle, potom takhle, takhle. OK. A ještě jedna. Fajn. Takže ještě zkontroluju v rychlosti. OK, takhle si to vemu opět, dám kopírovat z tajtou vědu, tak my půjdeme tam k, vlastně do Giant editoru tu cestu právě k tomu, k těm souborům a tak celkově tomu skriptu, aby to prostě fungovalo, tak přesně sem to dáte, takže přesně semdle. tak paste, tady to je to stejný, dáte to takhle mezi, tak jo, tím pádem máme všechno zapsané tak, jak má být, takže rovnou dejte save, kdyby náhodou, ono se vám to zapíše a jste úplně v pohodě. A teďka my můžeme třeba zminimalizovat tuhle tu tabulku, půjdete sem do toho script a půjdete do foliáč kreator. Jo, a tím pádem, až to teďka odkliknu, tak to začne pracovat a za chvilku tam budeme mít to, co jsme právě potřebovali. Takže zapínám skript a celkově a budeme se jenom modlit, aby to dobře dopadlo. Takže jdeme na to. Tak. Někdy to trvá opravdu trochu déle a někdy zase to jde celkem rychle, takže v pohodě. Můžete vidět, že to ukazovalo, že to neodpovídá a tak. Někdy to tak je. Tady bych chtěl říct, že tady mi to vždycky potom, když to chci, aby to udělalo to, co má udělat, tak tady hned dole v té konzoli vidíte, že mi to napsalo error filet. Prostě nějaká chyba. Nevím, buď tam je to jakoby špatně nějak napsaný nebo něco. Ono to sice udělá to, co to má udělat, ale uděláme to chybu. Takže nevím teďka, kde je jakoby ta chyba. Možná, že je na mý straně, ale OK. Teďka se můžete podívat, že máme to tady. Tady máte opravdu čistou trávu. Tady máte takový ten mix prostě všeho. Jo. A tady máme klasickou, když to teda takhle odkliknu, jo, tak tady máte by les. Vůbec se neděste toho, že pod tím je jiná textura. Na všechno se teďka podíváme a všechno dáme dohromady tak, jak má být. Není to tak jednoduchý, ale není to ani tak složitý, takže je úplně v pohodě. Jo? Tady ten mix je skvělý, nemusíte se s tím štvát potom a ulehčí vám to prostě spousty, spousty práce. Takže OK, tohle bychom de facto jako měli. Teďka říkám, teď se zaměříme na to, aby jsme pod to všude dali tu správnou, to správné malování, jo? aby to prostě odpovídalo. Protože v lese nemůže být bílá, samozřejmě, to je jasný. To teďka prostě nějakým způsobem vyřešíme. Takže přátelé, my to jdeme tedy vyřešit k naší spokojenosti. Tak fajn, my půjdeme tedy do naší mapy a dáme opět Notepad++. Fajn. My si tady uděláme to, že budeme opět vyhledávat. Napíšeme tam klasicky Farmland. Farmland dáme najít a najít. Tak, super, vykřížkujeme. Tak, tak, teďka půjdeme přesně tady jak máte ten layer, jo, všechny ty layer, jo, takže to je takhle, odsud až sem. A tady právě si zjistíme, jakou třeba, jaké číslo má tráva, jaké číslo má prostě ten, ta lesní půda a potom si to dáme právě do Giants Editoru, přímo teda jako tam, jak jsme si dávali skripty a tam si to nastavíme Potom, když to tam napíšeme, ty správné čísla, tak to tam budeme mít i správně zobrazené. Takže nebojte se ničeho nic. Doporučuju nastartovat si kalkulačku, jo, mít ji připravenou. A teďka, začněte to tak, že najděte si layer. Poslední, vlastně to malování. Já tady koukám a mám poslední layer 494. Takže. Napíšu tady 494, dám minus, zminimalizuju, půjdu nahoru až na první layer. Jo, a první layer vidím, že je 434. Takže já půjdu do kalkulačky a dám 434. Rovná se 60. Fajn teďka půjdeme dolů a nejvíc nás samozřejmě budou zajímat to kombinovaný layer. Takže my si najdeme přesně ty kombinované layery, což jsou jakoby tyhle ty. A tady máme ten první layer. Tak, když teďka víme tu šedesátku, my budeme ale potřebovat si najít tu trávu, protože máme tam jednu trávu, potom mix jako druhou trávu a potom ten les. Takže my to uděláme tak, že nejdříve si najdeme ty, tu trávu. Takže my víme těch 60, takže začnu počítat. 61, 62, 63, 64, 65. Jo, 61, 62, 63, 64, 65. 65. je prostě tráva. Fajn. Pojďme tedy zpátky sem. Tady si to můžete klidně i takhle roztáhnout, takže úplně v pohodě. Teď půjdeme trošku takhle. Jo, to je ono. A tady máte první gras to vidíte, tady máte gras. Ale jediný, co nás teďka jakoby momentálně zajímá, je ta textura. A texturu máte přesně tady. Jo? Tady máte to dané číslo. Vidíme, že tady je 68. My to tedy změníme na 65. Takže napíšu 65, fajn i grazdeko, který máme tady jako druhou položku, neboli druhý pozemek, co jsme si tam udělali, to taky můžeme dát na 65. Což je logický, protože dělali jsme trávu, tak malování pod to je tráva. Klasika. Tak, jako další tady máme ale forest, což znamená les. Tady je taky nastavený by to stejný, takže my to nechceme, takže pojďme tedy zpátky a spočítejme si tedy, co potřebujeme, jakou texturu potřebujeme po ten les. Jo, takže víme, že šedesátka to je ten začátek, to byla ta první. Takže abyste to nepočítali tak, že vám vyjde těch 60 jako mě, a po pak byste počítali šedesátka, to je ta první, a pak 61. jedna. Ne. Vždycky šedesát a, a, a hnedka. Ta první 61, 62, 63 a 64 víme, že je lesní půda. Takže my půjdeme opět zpátky a půjdeme do toho lesu, a tady si změníme texturu na 64. Jo, takhle nějak by se to mělo dělat. Takže tohle bych si myslel, že takhle by to by jsme měli mít prostě jako nastavený a mělo by to fungovat. Takže normálně udělejte to, že dáte save. Fajn. Tak jo, fajn, já to budu zminimalizovat a teďka půjdeme do script a dáme foliač creator a uvidíme, jestli se ta daná věc napraví. Tak jsem na to sám zvědavej. Tak něco to dělá, Tak fajn. To je samozřejmě v pořádku, že tady se to ztratilo, protože ta textura tady toho té trávy je vlastně po celé mapě, takže tady to nevidíme tak e, dobře jako tady. K tomu se dneska hnedka dostanem. Nevím, proč se mi to akorát vykresluje tak špatně, nevím, kde se to tady by dělá. Takže pojďme se podívat, takže tady máme jakoby opravdu trávu, takže tady máte jako medou nebo něco v tom smyslu. Máte jenom opravdu čistou trávu, nemusíte opravdu fakt nic dělat. Jo, tady máte fakt totální mix všeho, keře, kitky. ale je to dobrý, je to dobrý, jako dá se to samozřejmě i nastavit jinak, Přesně i ty kitky, které tam chcete, takže to je taky hodně fajn. Jo, vypadá to fakt dobře, líbí se mi to. Pojďte se podívat tady, tady máte ten les, a vypadá to fakt pěkně, ty jako jo, je to dobrý, a akorát mám blbý vykreslování, ale jinak jako hele, je to hodně fajn, nemusíte se právě jako mravenčí prací právě dávat tyhle ty větývky, listy, jo, strašně vám to ušetří jako hromadu práce, ale já jsem strašně rád, že jsem vám to mohl ukázat a že vidíte, že to fakt funguje. Což je, což je dobře, no. A když to potom správně nastavíte, samozřejmě, jako správně, no, tak můžete si s tím vlastně libovolně dělat de facto, co chcete. Když budete chtít něco změnit, jako by v té trávě třeba, což máte jenom tu, to je to vlastně ta první porožka. Abych vám to trochu vysvětlil tady, jak to funguje s těma číslama. Je to vlastně de facto, jakoby jednoduchý, jo, Sám jsem si trošku jako s tím lámal hlavu nakonec, teda jako na to člověk přijde, i když některé věci teda jako fakt nechápu, ale OK. Jo, tady máte tedy nějaký modifiery a Deko foliáž je tady nastavený na pětku. Tady je taky na pětku a tady máte třeba trojku. Jo, když my s toho půjdeme takhle pryč a půjdeme tady sem a dáme dekofoliáž, tak se podívejte, tady začnete. Jo, tady od prvního, to je první položka, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. To je green tweet, jo? A dejme tomu, že my si tam budeme chtít dát jeden, dva, 3, čtyři, čtyřku, což jsou ty bílé kitky, jo. Takže zkusíme tam dát na gras bílé kitky, já z tady toho vyjedu, co tady budeme potřebovat, tady už nic nebudeme potřebovat, to můžeme celý zavřít, fajn. Ale když prostě budete chtít dát ty bílé kitky, což byla čtyřka, tak tyhle ty pětky, já bych se jich třeba zbavil a dal bych tam fakt čtyřky, aby tam bylo jako hodně těch bílejch kytek. Jo, takže takhle si to přepíšete, Najde, najdete si prostě tadyhle v tom dekofoliáž, protože Koukejte, tady máte dekofoliáž a tady máte taky modifier dekofoliáž. Ale když budete chtít dát třeba něco, já nevím, třeba tady máte kameny, stone, jo, tak půjdete vlastně sem, tady dáte stone jako kámen a teďka si dáte jedna, dva, tři, čtyři. Máte čtyři možnosti ale řeknete si, hele, já tam dám třeba stone, teda kámen, ale číslo čtyři jako ten největší, tak to není, není problém, jako. To si potom můžeme ještě ukázat, moment, já zkusím tady změnit teda na ty bílé kitky, takže dáme save, Fine. tohle dám pryč a půjdeme script nahoru, dám foliage kreator, nechám to pracovat a bílí kitky by se měly zjevit za chvilku. Jo a vidíme, že nějaký kitky to opravdu vyprodukovalo, což je hodně fajn. Takhle si s tím můžete prostě jakoby pohrát. To je jakoby OK. Ale jediný, co teda jako Nevím, proč tady nejde prostě udělat třeba klasická velká tráva smíchaná s tím medou, smíchaná s dalšíma a s dalšíma. To nevím, proč to nejde. Nevím. Můžem si tady zkusit, tady máte ty modifiery, že klidně si tady můžete i dát teda ty kameny. Já bych to vzal takhle. Dal bych kopírovat. Tady za to... Dejme tomu, takhle bych to vymaznul, tak bych dal vložit. Aha, já to dal celý. Jo, ok, ok, ok. Počkej, počkej, teď jsem si v tom udělal zmatek. Dobrý. Tak, modifier. Stone. A teď si nejsem jistý, sakra, jak se to tady dělá. Takže logicky bych tady měl napsat jenom modifier, tady to vokopírovat, potom dát uh, stone a to číslo. Ale ty tohle to nechápu. Ale schválně udělal takový pokus, pokus omyl, já tomu vždycky říkám, že když tomu nerozumíš, tak prostě to dělej zatím tak, jak si myslíš. I když ono se to asi změní, možná v něco, třeba v ty kameny, ale uvidíme, no. Tak co to udělá? Tak, <laughs> kameny tam máme pod tím. To je sice fajn, jsou to celkem dost velký kameny. Takže taky to takhle jako by funguje, že vyměníte ten modifier. Ono s tím se dá podle mě hrát fakt jako hodně. Mě by teďka vlastně zajímalo, když jsem teďka přišel na tohleto, jestli tam je možnost tenhle ten gras tam dát. Dal bych tam takhle gras dal kopírovat a dáme tam ten modifier grass a schválně jsem teda zvědavý, co to s tím provede. Tady to tady normálně nechám, nic s tím dělat nebudu. Dáme save. Tak, půjdeme do skriptu foliage creator a uvidíme. Tak, moment, už to bude. Tak pojď kámo, co vyprodukuješ. A klasika, no. To je právě to, že to nechápu. Takže tady máme jenom trávu. Ty bílé kytky zůstaly. Tomu rozumím. To tam je nastavený. Ale teďka si vemte, že kdybyste to chtěli udělat tak, aby jste tam měli třeba dohromady nějakou trávu, což znamená, že dekofoliáž, kdyby tam byl, plus třeba grass medium, nebo no dejme tomu grass medium, jo? A to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je desítka a je to dekofoliáž. OK, takže já bych to dal jakoby takhle, což jako chápu. A dal bych tady desítku. Jako fakt nevím, jo, jak se to dělá, takže fakt to dělám tak nějak po svým. OK, dám takhle, skript, tak, a co to udělá? Já bych právě chtěl to promíchat, aby to bylo takový jako lepší, hezčí, ale myslím si, že to prostě na tohle nemám teďka, jako. No, fakt nevím, proč to nic nedělá, jako. Tohle to prostě neumím, jako, jo. Je to hodně zvláštní, jako teda. Kdyby náhodou někdo věděl, jak to tak nějak smíchat dohromady, jo, tuhle tu trávu s grass medium nebo prostě s, ta, s, s nějakou jinou, třeba i s tady tak by to bylo hodně fajn, jako nakombinovat to přesně takhle, jak je to tady třeba, jo, tak by to bylo super. Říkám, tomuhle zatím nerozumím, ale až tomu budu rozumně daleko víc, tak můžeme udělat nějaký update. A potom vám to jako dokážu vysvětlit víc. Já jsem aspoň rád, že se vám ukázal tohleto a můžete vidět, že to funguje. Samozřejmě tady zase je vidět, že když máte ten originální, tu originální to malování toho lesu, tak to není nic moc, ale když si uděláte to svoje, tak to bude potom jako vypadat fakt brutálně dobře. Jo, myslím, že dobrý. Já jsem fakt spokojený a o tom to prostě je. Jinak vlastně s těma číslama těch textur a tak, nevopisujte to ode mě, je to, je to zbytečný, protože každá mapa to má jinak, jo, takže si to musíte fakt e, přepočítat jakoby sami. Třeba budete mít to štěstí, pokud máte opravdu tu mapu, co jsem měl já, jeden čas jsem ji tam měl nebo ji tam i mám, takže pokud jste ji stáhli ode mě, tak to budeme mít určitě stejný, ale pokud tam chcete samozřejmě zase jinou texturu, tak budete si to prostě muset najít, jo, takže tak. Tak jo, fajn, tohle by bylo opravdu už pro dnešní videjko všechno. Já doufám, že se ti to povedlo tak jako mě, což bude, nebo bylo by to hodně fajn, kdyby vám to pomohlo. Tak jo, to by bylo opravdu všechno a já už se na tebe těším u dalšího videjka. Tak jo, měj se a zase někdy. Čau.